Tak jo, no tak já bych vás tady rád přivítal, jsem Vašek Racovský a moje přednáška se jmenuje Webař versus rozpočet nejen v době mobilní, tady mi vypadlo to nejen, ale to nevadí. A pro začátek, abych se aspoň krátce představil, tak tady je tak nějak moje kariéra, nebyl jsem herec, byl jsem číšník, pak jsem strávil pár let zachraňováním světa tady s touhle skvělou hrou a když mě trošku omrzela, tak jsem náhodou narazil na úžasný stránky jak psát web, ze kterých dá se říct v podstatě stále žiju. Prošel jsem si spoustou slepých uliček, no až jsem se postupem času dostal, tady jsem před vás. Pracuji jako TML koder ve firmě Medio Interactive a ve firmě Beneš a Michl, jak jste jistě poznali. Tak, o čem bude moje přednáška? Předpokládám, že jste přišli hlavně kvůli tomu, abyste se dozvěděli, jak to udělat, abychom práci neodevzdávali s pocitem, že jen kvůli rozpočtu dostal klient web, kterému něco chybí. Tak doufám, že vás nezklamu hned dalším slidem, protože to je opravdu těžko. V ideálním světě sice jsou ideální klienti a chápou naprosto všechno, co je potřeba pro ten web udělat a chápou, že nejenom v současné době, ale zvlášť v současné době s nástupem mobilů a všeho. Prosím. Že s nástupem prostě té doby mobilní, jak jsem to pojmenoval, náročnost tvorby webů velice, velice vzrostla a velice časově je mnohem časově náročnější, než bývala. Když to chce samozřejmě člověk dělat pořádně. Tak já zkusím, ale v tom ideálním světě samozřejmě nežijeme a většinou je třeba řešit spoustu věcí s klientem a nejdůležitější věc, kterou bych zmínil a kterou ještě mnohokrát zopakuji, je komunikace s klientem. Je určitě nejdůležitější za všech okolností. Je potřeba klientovi vysvětlit, klient, který chce web, tak je potřeba mu vysvětlit, co to všechno obnáší. A já jsem tedy rád, že většinou za mě tuto práci dělá někdo jiný, ale každopádně je to úplně nejdůležitější už na začátku té spolupráce si sednout s tím klientem a říct si, co vlastně od toho webu očekává, co má a co to všechno bude obnášet, že to není prostě vůbec jednoduchý proces, ba právě naopak. A úplně nejdůležitější věc je hned na začátku si prostě tohle všechno ujasnit, aby potom nejenom ze strany naší, abychom nebyli nespokojení s tím, jak se ta spolupráce vyvíjí, ale samozřejmě potřebujeme i spokojené klienty, takže hlavně, abychom to udělali tak, aby i ten klient byl samozřejmě spokojený. Abych zůstal trochu u tématu té doby mobilní, prostě spousta lidí, spousta klientů ještě stále nepochopila zásadní věc, že dělat teď nový web a nedělat responsivní nebo mobilní verzi je veliká chyba. Bohužel to ne všichni vědí. Já předpokládám, že vy, co tady sedíte, tak vám o tom říkat nemusím, ale je to samozřejmě stále stoupající návštěvy z mobilních zařízení. Teď v poslední době vylítla zpráva od toho Google, že bude zvýhodňovat mobilní optimalizované weby, bude zvýhodňovat ve vyhledávání. Takže je to opravdu nutnost, když klient přijde a že chce web, tak rozhodně to chce ho přesvědčit, že tu mobilní, responsivní nebo mobilní verzi jednoduše potřebuje. Pokud se to nepodaří, je to samozřejmě špatně, ale nemůžu tvrdit, že jsem i v poslední době nedělal weby, které neměly mobilní verzi, ale aspoň s tím čistým svědomím, že jsem tomu klientovi už na začátku řekl, že to bude chyba. Ale, jak se říká, they pay, we don't have to say, že jo. Další otázka, která často padá samozřejmě ze strany klientů, nebude to moc drahé? Drahé je samozřejmě velmi relativní pojem, ale samozřejmě, že to bude dražší, než když budeme dělat tu mobilní nebo responsivní verzi, tak to samozřejmě bude dražší, než když bychom dělali pouze desktopovou verzi, ale na druhou stranu se to samozřejmě vrátí v budoucnosti nejen tím, že pořád rostou ty přístupy, ale samozřejmě
když bude ta responsivní verze dobře odladěná, jsou na to výzkumy, že každá sekunda, která je navíc při tom načítání, stojí určité procento těch návštěvníků, kteří to prostě nevydrží a ten web opustí a potom nedokončí, že buď nějakou transakci, buď si něco nekoupí, nebo se nedozví o té firmě, co chtěli a tak. Takže dražší určitě, ale je to relativní samozřejmě. Vyplatí se to do budoucna. Další odstaveček bych zmínil, že je to opravdu někdy lepší, když se prostě, když to ten klient nechápe, nebo když z nějakého důvodu trvá na nějakém svém rozpočtu a ten rozpočet se diametrálně liší prostě s tou naší částkou, za kterou my jsme ochotní mu to udělat, tak je prostě opravdu pro obě strany lepší, když to prostě dělat nebudeme. Protože pak samozřejmě za tou poslední větou si prostě stojím, že koho práce nebaví, tak jí prostě nedělá dobře. A netýká se to samozřejmě jenom toho, co dělám já, což je kódování, ale myslím, že tohle se týká úplně všech odvětví. Takže je lepší prostě, když nedokážeme se s tím klientem dohodnout, tak je lepší to prostě odpískat a nechat to. Protože je to, pak odvedeme špatnou práci, klient nebude spokojený, my nebudeme spokojení a určitě nechceme, aby po nás zůstávala špatná práce. Tak a teď, abych, to byl takový trochu obecnější začátek a já teď přejdu k trošku techničtějším věcem. Každý, tvorba webu by měla, podle mě, by měla začít v každém případě, jak jsem říkal, nejdříve samozřejmě si sednout s tím klientem a zjistit, proč ten klient ten web chce, na co má ten klient, co má ten web prostě dělat, co má umět. To je samozřejmě, řekl bych, nultý krok. Ale první krok, když už se tady s tím klientem domluvíme, tak wireframey. V každém případě bych nedoporučoval dělat web bez wireframeů, protože pro klienta se to může zdát jakoby částka navíc, protože tam samozřejmě naskáčou nějaké hodiny tou tvorbou, ale můžeme tím, když si myslí právě, že když se vypustí ta fáze wireframeu a přejde se rovnou k návrhu, tak je to opět takové velice relativní šetření, protože samozřejmě ušetříme ten budget nějaký na ty wireframey, ale pak se dostaneme do fáze, že třeba grafik něco namaluje, nebo nedej bože, už se něco nakóduje přímo a klient řekne, ale já bych si to představoval tak, anebo tak. Takže velice důležitá věc podle mě jsou prostě wireframey. A ne vždy to bohužel tak funguje, ale určitě doporučuji bez wireframeů se do tvorby webu prostě nepouštět. Další názor, se kterým jsem se také často setkával, je, že stačí udělat ty wireframey pouze pro desktop a ten mobil tak nějak doladit, což je samozřejmě další věc, kterou se relativně něco ušetří, když se udělá jenom jedna verze wireframeů. Ale je to takové, je to opět velice relativní, protože kodér není UXákem. I když to tak bohužel často se to celkem v poslední době zaměňuje. Ale někdy to prostě se udělá tak, že klient si prosadí, že se ty wireframey pro mobilní web dělat prostě nebudou. Takže na kom to je? Je to buď na grafikovi, pokud to má navrhovat, většinou to nenavrhuje, když nejsou wireframey, většinou není ani mobilní verze prostě. Takže většinou se řekne kodérovi, nakóduj desktop a nějak udělej tu mobilní verzi. To samozřejmě jde udělat spoustou způsobů, dobře i špatně, ale vždycky se může stát to, že koder to udělá podle sebe a pak už je to velice důležitá část, protože ten uživatelský zážitek je velice prostě, uživatelská zkušenost je velice důležitá věc, která potom v podstatě taky může zabránit tomu, aby ten web nějak vydělával prostě. Když se tam udělá nějaká bota, tak to může stát klienta v budoucnu spoustu peněz. Takže není dobré, i když se považuju v tomto oboru téměř tím UXákem, protože už mám dost zkušeností, si myslím, za tu svoji praxi, tak pořád se za něj nepovažuji zcela. A pořád si myslím, že na tuhle věc by měl být prostě specialista, který řekne, uděláme to takhle, a nejenom, že to řekne, ale že to bude mít samozřejmě něčím podložené.
že neřekne jenom prostě košík bude tady a hotovo, ale řekne košík bude tady, protože a tak dále. Takže je to další věc, kterou bych doporučoval nepodceňovat. Když už se tedy dělají wireframey, tak opravdu je zpracovat kompletně. Takže, jak jsem už zmínil předtím, už v té fázi, kdy se dělají wireframey, se dá ušetřit spousta budoucích vlastně hodin, protože se nemůže potom stát, když máme komplexně opravdu promyšlené a zpracované wireframey, tak se potom nemůže stát právě to, že už bude něco hotového, nakódovaného nebo třeba už prostě zveřejněného a pak se nemůže stát ta situace, že se přijde na to, že je to v podstatě špatně. Takže čím více se věnujeme těm wireframeům, tak tím více potom se to vyplatí v budoucnu, že už se potom nad tím nemusí tolik přemýšlet, ale prostě se to jenom předá kodérovi, nakódovat a hotovo. Taky bych doporučoval právě pustit už, pokud vznikají ty wireframey, tak si myslím, že je dobrý nápad, aby u toho byl i kodér. A to z toho důvodu, že samozřejmě z tohoto důvodu, protože i sebevětší budu potřebuje feedback. Protože i když bude ten UXák prostě opravdu dobrý, opravdu machr, tak nikdy, opět to závisí s tou komunikací, jak jsem jí zmínil, i komunikace v týmu je samozřejmě velice důležitá. Takže on si může něco, vždycky je lepší mít, když to nedělá jeden člověk, ale když je na tu věc víc názorů, víc se o tom mluví a víc se samozřejmě tím se, i když třeba plácnu nějakou blbost, tak to prostě přiměje toho, kdo dělá ty wireframey nebo ten tým, se nějak zamyslet a opravdu se to vyplatí, prostě feedback je velice důležitá věc. Teď tady kliknu na tenhle zdánlivě nesouvisející odkaz. Tak a tohle je prostě webová stránka. Ještě když si zobrazím tady ten zdrojový kód, tak tam vidíte, že tam v podstatě nic není, že je tam body, nějaký header, nějaké nadpisy, odstavce, seznamy. Je to prostě úplně obyčejná webová stránka. A proč ji tady ukazuju? Protože někdy už se nad tím, jak jsem říkal, že se nad těmi wireframey má hodně přemýšlet, tak někdy to dojde do té fáze, že se nad tím přemýšlí možná až moc. A nikdy není od věci si připomenout, že základem prostě toho webu by mělo být to, že člověk si otevře ten prohlížeč, přijde na stránku a chce si něco prostě zjistit nebo přečíst na té stránce, chce se dozvědět nebo tam něco prostě udělat, ale prostě není od věci si to někdy připomenout, protože pak můžou vzniknout trochu, řekl bych, zvěrstva. A je to prostě dobré na to myslet, protože různými grafickými nadstavbami a tak se vzniklo to, že většina těch nových stránek, které i já dělám, které myslím všichni dělají, se nedá říct, že by byly takovéto. Samozřejmě potom responzivní jsou ty stránky, ale když uděláme úplně obyčejnou stránku, která se vystačí bez CSS, bez všeho, tak taky je responzivní. A my jsme se bohužel dostali do té fáze, že v současné době místo toho, aby to bylo prostě co nejjednodušší a bylo to prostě responzivní, tak nás aby ta stránka byla opravdu responzivní a opravdu dobře použitelná na všech zařízeních, tak nás to stojí prostě spoustu a spoustu práce. Funguje to. Prostě to funguje. A není na to taky potřeba UXák nebo něco takového. A opět, aby to opravdu fungovalo, ta stránka, aby to splňovalo to, co od ní ten klient chce, tak nás to opět stojí spoustu práce. Já samozřejmě netvrdím, že se mají dělat všechny stránky bez stylů a aby vypadaly takhle, to je samozřejmě nesmysl. Jo? Ale nikdy není prostě od věci si trochu vzpomenout na ty základy, že by ten web vlastně, že má mít hlavně tu informační hodnotu nějakou. Takže prostě trošku myslet i na tohle. Další krok, když jsou teda hotové wireframey, tak jsou grafické návrhy.
A jak jsem v předchozím slajdu říkal, že je dobrý nápad tam pustit už do těch wireframeů toho kodéra, aby byla nějaká zpětná vazba, tak v tomto, v této fázi si naopak myslím, že je to špatný nápad pouštět tam kodéra. Samozřejmě je to podmíněné tím, máte-li dobrého grafika. Já tady jenom odbočím takhle trošku, ale je trošku v těch prezentacích Google, co jsem tu vyráběl, tak je trochu omezená nabídka těch barev, takže je to trošku taková dofialová, ale kdyby se vám zdálo, že je to tady to logo Beneš a Michl a tady to dobrého grafika, tak to není náhoda, jako. A je to jako jenom taková odbočka. Tak, a pokud nemáte dobrého grafika, no tak samozřejmě je to, to je samozřejmě špatné, protože i když, jak jsem, včera, jak jsem na minulém slajdu ukazoval, že, ta že se dobrý web obejde i bez grafiky, tak samozřejmě to není až tak úplně pravda, protože chceme toho uživatele nějak zaujmout, že jo. A když předáme wireframey špatnému grafikovi, tak může zabít spoustu té práce, kterou jsme si s těmi wireframey dali. Takže určitě, pokud chceme opravdu dobrý web, tak to chce dobrého grafika. Netvrdím, že musí být, že drahý rovná se, dobrý rovná se drahý, ale chce to určitě počítat s tím, že když chceme prostě pěkný web, tak si to chce ohlídat všechny kroky a ty grafické návrhy jsou jedním ze zcela zásadních kroků, kterým můžeme ten web prostě pohřbít. Tak a teď se dostaneme k tomu, co dělám já a ty dvě zásady, kterých se držím. Takže být líný, myslím si, že je to nejenom v kódování, ale třeba v programování, je to velice dobrý nápad. No a samozřejmě se předtím ještě zamyslet, jestli by to náhodou třeba nemohl někdo udělat. Tím samozřejmě nemyslím někdo udělat, že bychom to někomu předali, ale určitě je spousta věcí, které na tom webu budeme dělat a které už udělal někdo před námi. Takže je trošku zbytečné to dělat znovu. Tak pokračujeme. No, abych navázal, to s tím souvisí prostě. Nemohl by to udělat někdo jiný, znamená nevynalézat kolo. Spoustu opravdu v posledních letech, nebo já myslím, že to bylo pořád teda, ale v posledních letech mi přijde mě osobně, že dělám pořád stejné věci. A když si mám vzpomenout na nějaký starší projekt, nebo si třeba vzpomenu, potřebuju tuhle funkci JavaScriptovou a říkám si, tu už jsem někde psal a kde to asi bylo. A mě už to, popravdě mi ty projekty splývají, jak to dělám prostě pořád, už takových let. Takže opravdu je velká pravděpodobnost, že už to někdo udělal a že není to potřeba dělat znovu. Takže na to je taky třeba nezapomínat. Myslím, že i to kódování se někdy trochu podceňuje, protože je to taky velice důležitý krok. Protože většinou, netvrdím, že to tak je, ale u většiny webů, které se dělají, tak to, co odejde od kodéra, tak maximálně se nasadí na nějaké CMS-ko a pak na to léta nikdo nešáhne. Jo, samozřejmě, že jsou weby, které se průběžně nějak aktualizují, ale v naprosté většině je to tak, že to, co nedáme do té šablony, tak tam prostě nebude. A teď s těmi mobily a tak, s těmi responsivními verzemi, přibylo spousta věcí, které by v té šabloně prostě měly být. A přibylo to opravdu hodně. Takže je opravdu důležité, ten krok toho kódování je důležitý. A opravdu je potřeba si uvědomit, že žádné potom neexistuje. Opět opakuju, v naprosté většině případů. Prostě co odevzdáme, tak to bude. A tak to prostě zůstane a když to uděláme špatně, tak nás to bude samozřejmě žrát. A toho klienta možná taky, možná klienta ani ne, ale my budeme vědět, že jsme udělali něco, co jsme měli udělat. Předposlední krok se vám může zdát, že je stejný jako tenhle, ale považoval jsem ho opravdu za důležitý, jak jsem ho zopakoval, že v té fázi kódování je opravdu třeba si uvědomit, že žádné potom neexistuje a šanci na opravu v podstatě mít nebudeme. A když, jak jsem říkal, co přibývá věcí, které by ten mobilní web, nebo nejenom mobilní, jakýkoliv web měl umět, tak je nutností nějaká automatizace, abychom se prostě neupsali. Takže tohle je podle mě taky velice důležitá věc. Git je
velice důležitý nástroj, nejenom pokud pracujeme v týmu, tam bych řekl, že je naprosto nezbytný, ale pro mě už poslední roky je nezbytný, i když dělám věci, které v týmu nejsou a dělám na nich sám. Je to velice dobrý nápad používat Git, nebo Mercurial, nebo jak chcete, ale prostě já stojím za tím Gitem. A nejenom pro ten pocit, že když se něco stane, když mi třeba odejde hard disk nebo já nevím něco, takže se kdykoliv můžu k tomu vrátit a mám to někde prostě uložený. Ale je to, zavádí to i dobré postupy, jako třeba komitování, když si uděláme nějaký pravidla na komitování, tak nás to vede k tomu, abychom dělali tu práci po nějakých souvisejících blocích a tak. Takže určitě verzovat v každém případě. Když už ten Git používáme, tak je určitě dobré, abychom také věděli, co ten Git. Jo, já se ještě teda vrátím, já se omlouvám, pokud nevíte, co je Git. Já bych si nevystačil s tou úplně obecnou přednáškou, tak jsem musel trošku zajít trošku do detailů, protože to bych tady neměl moc co povídat. Takže Git je prostě nástroj na verzování. Taky na kolaboraci v týmu. Jo? Takže když už s tím Gitem pracujeme, tak je určitě dobré ho pochopit. Jsem se dřív ze začátku bál například těchto příkazů stash a rebase, které zdánlivě dělají něco, co prostě člověk, který byl zvyklý do té doby si nějak zálohovat třeba na FTP nebo do archivu nebo jakkoliv si prostě nějak zálohovat práci, tak to dělají trošku takové věci, které neznalého člověka vyděsí. Když přidáme ten příkaz stash, tak on jakoby celou práci skryje, že najednou nám zmizí všechno, co jsme třeba za ten den nebo za ten určitý časový úsek udělali. A naštěstí to říkám jenom zdánlivě, protože kdykoliv můžeme se k tomu samozřejmě vrátit, ale já jsem si tím tou fází prošel taky, ale někdy to prostě trochu je takové děsivé, že bychom měli věřit prostě, co když mi ten Git s tím něco udělá, prostě já se s tím tady několik hodin píšu, ono mi to zmizí, ale určitě není čeho se bát prostě. A na webu najdete spoustu různých manuálů k tomu Gitu, dokumentace je taky celkem obsáhlá, ale já osobně žiju hlavně z toho, co jsem se dozvěděl na školení tady od mého chlebodárce, kde o tom mluvil kluk, který opravdu vidí vyloženě pod kapotu toho Gitu, takže určitě, pokud ho chceme používat, tak je určitě dobré o tom co nejvíc nastudovat a jak jsem tady zmínil, školení je prostě nad manuály, když vám to někdo poví vyloženě z praxe. No ale bohužel myslet za nás to nebude. To si takhle píšete a ráno, už takový trochu v takovém horším stavu, měl jsem kratoučkej alias pro tento příkaz. A tento příkaz udělá to, že všechno s tímto přepínačem hard, udělá to, že všechnu práci, kterou jste udělali, prostě vezme a zahodí. No, takže to se bohužel, na to je taky potřeba myslet, že myslet za nás ten Git opravdu nebude. Tak další kapitolu bych načal CSS-ko. To je prostě můj denní chleba a v posledních letech už si ho nedovedu představit používat bez preprocesoru. Jsou různé, možná jsou i jiné, ale tři nejznámější je SAS, LESS a STYLUS. Liší se mezi sebou hlavně ten stylus, tedy syntaxí a v drobných detailech, ale víceméně dělají všechny ty preprocesory to samé. A to, že zavádějí, v podstatě dělají z CSS kompilovaný jazyk, dělají jakoby takovou nadstavbu nad ním a potom se skompilují a vyleze z toho čisté CSS. A umožňuje nám v tom CSS používat takové věci, které tam z mého pohledu zoufale chyběly, jako jsou proměnné, matematické výrazy, že si tam můžete sčítat různé hodnoty, nebo třeba mixiny, to jsou, jak máme třeba vendor prefixy, třeba MOS, prostě, jo, vendor prefixy různé, když potřebujeme zapsat CSS vlastnost, která by byla třeba v několika, jo, kterou je potřeba upřesnit pro několik prohlížečů, tak místo, abychom psali 5-6 řádek, tak tam stačí napsat jeden řádek, ten preprocesor si to pěkně schroupá a vyplivne nám CSS-ko i s těma vendor prefixama.
má i takové šikovné vystavěné funkce, třeba pro barvy právě, že si definujeme nějakou třeba základní barvu a když chceme trošku ji zesvětlit nebo stmavit nebo posunout, jo, tak není problém, je to velice šikovné. A hlavně taky velice důležitá věc, že umožňuje vnořování pravidel. Já zkusím tady nakreslit, když budeme mít třeba, dobrý. Když budeme si chtít prostě definovat, že to nemusíme, ale můžeme zanořovat, takže si napíšeme hlavičku třeba a do toho zanoříme nadpis, jak bude se chovat v hlavičce a jak se bude chovat obrázek v hlavičce, odkaz v hlavičce a takhle to je všechno zabalené do toho jednoho, do té jedné deklarace jakoby té hlavičky. A OCSS je takový výraz pro objektově orientované CSS. Já vím, že to není tak jako úplně doslova, ale vede nás to prostě k tomu, abychom nejenom v tom CSS-ku zanořovali samozřejmě, ale abychom ty jednotlivé prvky na těch stránkách pojali tak, aby bylo možné, že budeme mít třeba levé menu a tam bude box s novinkami. Tak aby nebyl problém celé to menu, jak v HTML, tak v CSS, vzít a dát ho do pravého sloupce. Aby to nebylo závislé prostě na tom levém sloupci, ale aby to bylo závislé samotné, aby to bylo prostě nastylované jako box s novinkami. A je jedno, jestli se ten box s novinkami objeví v levém sloupci, v pravém sloupci nebo v patičce. Takže také si myslím, opět jsme u toho vynalézání kola, že je dobré použít CSS framework nějaký. Jak píšu, v naprosté většině případů to je dobrý nápad. Já osobně za poslední snad 3 roky jsem měl asi 2 případy, kdy to dobrý nápad nebyl. A to jsem použil aspoň ten základ tedy. A frameworky, 2 nejznámější CSS frameworky jsou samozřejmě Bootstrap a Foundation. Nebudu vám říkat, jaký je lepší, protože v tom Foundation jsem dělal tak málo, že nedokážu posoudit. Ale asi je to na každém, prostě, co si vyberete, ale myslím si, že je to dobrý nápad používat nějaký ten framework. Já jsem tedy vybral Bootstrap. Tak a když opět kliknu tady na ten odkaz a podíváme se zase na ten kód. No, ono to tam moc dobře vidět není, ale to je jedno, ale když budete mi věřit, že tam je opravdu v celé té stránce jenom jeden div. Svého času jsem tohle bral jako etalon takový a snažil jsem se opravdu, protože bylo hodně lidí, včetně teda plaváčka, Miroslav Lešetický, jestli si dobře pamatuju jméno, CSS guru, opravdový, kteří hodně dbali na semantiku, že je dobré se vyvarovat takovýmhle zvěrstvům. A někdy je to opravdu hodně dlouho jsem se snažil, abych těch divů používal co nejmíň, aby to bylo co nejpřehlednější. Ale na druhou stranu přijde čas, kdy jsem začal to prostě dělat za peníze, že jo. A pak už musíte taky koukat nejenom na to, aby to bylo správně, ale aby to bylo pokud možno rychle. A určitě klient by to, dejme tomu, by to ocenil, kdyby měl prostě co nejlepší web, co se týče semantiky a těch co nejméně použitých divů a tak. Ale ono to vždycky nejde. Nemůžeme samozřejmě se nad každým tím projektem zamýšlet a přemýšlet, jak bych to udělal, abych ubral tady jeden div nebo ještě 2 a další. Jo, a ten Bootstrap, jeho hlavní benefit vidím v tom, nebo jeden z hlavních, je prostě úžasná mřížka. Můžeme si vybrat 12-sloupcovou nebo 16-sloupcovou mřížku, takže to základní rozvržení webu je potom úplná maličkost, jenom si tam nadefinujeme, při jakém rozlišení má mít ten, který prvek tolik a tolik sloupců prostě. Je to hrozně pohodlné, ale bohužel tam potom dochází, když je nějaký složitější grafický návrh, tak tam dochází k takovýmhle věcem. Strašné zanořování, strašná spousta těch zanořených divů. No. Tohle jsem napsal jen tak na ukázku, tohle jsem nikde nepoužil. Ale je třeba opět myslet na obě věci. No. Že je dobré, čím méně je více, samozřejmě je to dobré na to myslet, ale jelikož na to nemůžeme nad každým webem se zamýšlet až tolik do podrobností,
tak prostě ty frameworky nám nějakým způsobem pomůžou, ale má to potom na druhou stranu samozřejmě tu daň v tom, že ten kód není, dalo by se říct, není prostě tak čistý. No. Tak tady trochu 14. února 2014 jsem si něco myslel a publikoval jsem to na Facebooku. Ty mýty, většinou se setkávám s tím, že lidi tomu Bootstrapu nevěří, hlavně právě z těchto dvou důvodů. Že na první pohled vypadají všechny ty weby stejně, což taky není úplně pravda a většinou to je z toho, že to ty lidi moc nepochopí, ten Bootstrap. A za druhé, že je prostě pracný, abychom ho nějak přepsali, ty defaultní hodnoty. Což taky tak úplně není pravda, ale když jsem tohle 14. února 2014 psal, tak jsem tomu opravdu věřil, že to tak je, ale čím víc prostě s tím Bootstrapem pracuju, tak mám pocit, že opravdu některé, jsou tam na něm věci, které mi vadí. Neznamená to, že bych ho přestal používat, ale jsou tam prostě věci, které mi vadí a jsou to hlavně tyhle dvě věci, o kterých jsem si dřív myslel, že jsou to mýty a oni to samozřejmě mýty jsou, ale má to trošku něco do sebe. Takže určitě proto taky netvrdím, dělejte jenom Bootstrapu, je nejlepší. Pořád si myslím, že je nejlepší, ale chce to určitě zkoušet, takže já určitě budu zkoušet Foundation. Další věc, která se při kódování velice hodí, jsou taskramry, čili spouštěče úloh. A opravdu, když teď si taky pokládám tuto otázku, jak jsme bez nich mohli žít. Jsou to věci, které nám skompilují, umí nám skompilovat CSS a spojit do jednoho samozřejmě spojování JavaScriptu, což je taky důležitá věc, že nám šetří tyto prequesty. Umí to live reload, což je šíleně návyková věc. Takže já, když kóduju šablony HTML, tak si jenom napíšu nějaký deklarace do CSS nebo změním něco v HTML a ta šikovná věcička mi automaticky refreshne prohlížeč, takže nemusím opotřebovávat zbytečně klávesu F5. A má to spousty dalších věcí, ale ještě musím varovat, ten live reload je opravdu velice návykový. A má to riziko, že když potom dělám na projektu, kde to použít nemůžu, tak to způsobuje zírání na stránku a čekání na obnovení, které nepřichází, bohužel. Já osobně používám Grunt. Ještě existuje alternativa, která je novější, jmenuje se Gulp. A osobně bohužel nemůžu srovnávat, protože jsou dva tábory, které, jak to většinou bývá, když se objeví dvě věci, které dělají to samé v podstatě, tak jsou takové trochu nesmířitelné tábory, jedni si stojí za tímhle, druhý si za tímhle, takže pokud jste s tím, s Gruntem nebo s Gulpem ještě neměli zkušenost, tak určitě vyzkoušejte. Každý má něco do sebe. Je to v podstatě, jsou to dvě věci, které dělají to též, akorát jiným je to jinak pojaté trošku. Takže opravdu vám nepovím, ale která je lepší. Dělám v Gruntu, chci zkusit Gulp, abych nezůstal jenom u toho, že, protože to je taky špatné zůstat u něčeho jenom proto, že mi to vyhovuje. To bych mohl docela zamrznout prostě v minulosti, takže určitě ho chci v blízké budoucnosti ten Gulp zkusit. Tak a jak jsem říkal dřív na začátku, že nemáme vynalézat kolo, tak ono někdy není od věci si to kolo vynalézt, ale jenom tak rozuměno. Tady neznámý klasik prohlásil, že kdo si někdy nepsal vlastní CMS, není programátor. A já jsem prohlásil, že kdo si někdy nepsal vlastní framework CSS, není kodér. Já jsem samozřejmě nebyl výjimkou. A dostal jsem se do takové fáze, že jsem prostě, jak jsem dělal těch stránek víc a víc, tak se mi tam samozřejmě ty části toho kódu CSS nebo JavaScriptu se mi samozřejmě opakovaly. Tak jsem si je pomalu ukládal takovou jakoby knihovnu těch svých CSSek. Pak jsem samozřejmě narazil na to, že je dobrá věc si udělat nějakou mřížku, abych nemusel nad každým webem přemýšlet, jak ho vyřešit. To, že by bylo prostě dobré mít nějakou mřížku připravenou, tak jsem do toho zapracoval i mřížku, samozřejmě CSS reset. No a pak jsem se dostal do takové fáze, že jsem v podstatě měl jakoby Bootstrap, že jo? Ale samozřejmě absolutně nedotažený, protože
To snad není v lidských silách, no, je to v lidských silách, když někdo zvládne napsat bootstrap samozřejmě, ale to už je, je to prostě jiný level. Když si to bude, když jsem si to dělal sám, tak tam samozřejmě byly věci, které mi pomohly, velice mi pomohly, ale nebylo to prostě tak dotažené. No a co s tím, že jo? Takže buď to zdejte, nebo prostě nebo nějak využít. No a já jsem ten svůj základ toho svého frameworku jsem vzal, vrazil jsem do něj Bootstrap, začal jsem tam používat Les, Grunt a samozřejmě verzoval s Gitem. A pak se můžete, když tak podívat, koho by to zajímalo tady z toho, na ten odkaz na tom GitHubu, já vám pak pošlu to ukážu. Tak a co to umí ten můj framework, to bude taková krátká odbočka. Zdánlivě taková jednoduchá věc, ale umí to prostě dělat z PHP HTML, což je samozřejmě takové triviální, ale když děláme třeba 13 šablon a měli bychom něco měnit v hlavičce, že jo, tak je prostě dobré to dělat nějak v tom PHP. Umí to vypnout si media queries, takže si můžeme představit, jak ty stránky vypadají v nějakém prohlížiči, který je nepodporuje, který už samozřejmě doufám, že už to budu moc brzo vyhodit, protože pomalu vymírají takové prohlížeče. Samozřejmě to umí ten sledovací režim, že mi sleduje ty změny souborů a pak ten live reload. Má to takové, to se týká Gitu tohle, pre-commit hooks, že to zajistí, že před každým commitem, když chci něco commitnout do toho repozitáře, takže mi to vždycky vyexportuje šablony, takže jsou vždycky prostě aktuální. Může se mi stát, že bych zapomněl něco a předal klientovi něco, kde by bylo neaktuální CSS nebo JavaScript. No a pak to udělá takový přehled pro klienta, kde si může ty šablony stáhnout. Tak. Další fáze, když už tady máme, nakódováno, tak je deploy. A hodně samozřejmě v minulosti neexistovalo v podstatě nic jiného než FTP, víceméně, ale jsou prostě lepší věci, jak to řešit, protože FTP je samozřejmě na jisté věci úžasné, ale když musíme, když zvláště v kombinaci s tím Gitem by to byl nesmysl, protože ten Git umí za nás krásně sledovat jenom ty změněné soubory a není potom u rozsáhlejšího projektu, je potom velice těžké, buď potom musíme vzít celý projekt a celý ho přehrát, což může být někdy velice zdlouhavé, anebo naopak musíme myslet, a ještě jsem změnil tenhle soubor, ještě připíšu přes FTP tenhle a tenhle, takže prostě je určitě dobré ten deploy mít nějakým způsobem zmáknutý. A já teda můžu říct, úplně nejlepší pro mě je to, když mám ty kolegy, kteří to umí a já se nemusím o nic starat. To je prostě úplně nejlepší varianta. Já nevím, jestli tam mají nějakýho brigádníka, který prostě tam potom přehrává přes FTP, ale to je jedno, to mě nezajímá. Pro mě důležité to, nebo otroka, já nevím, pro mě je důležité to, že já prostě, pro mě to všechno končí s příkazem git push, to pushnu do toho repozitáře a tím to pro mě končí a deploy proběhne automaticky. Když takové šikovné kolegy nemáme, tak i my můžeme pro to něco udělat. Na tomto odkaze je šikovná službička, která je v úplně nejjednodušší verzi zdarma a potom samozřejmě ty plány jsou podle toho, kolik potřebujeme třeba lidí v týmu nebo kolik těch deployů za den a tak. A je to určitě doporučuju, zkusil jsem si, to je to velice jednoduché. Stačí si tam nastavit pouze adresu Git repozitáře a potom si tam zadat přihlašovací údaje k FTP a nemusíme nic řešit, všechno to řeší za nás. Jakmile něco změníme, stačí prostě jedno kliknutí, jedno potvrzení a máme aktuální verzi na webu. Úžasná věc. Tím samozřejmě nechci říct, že to FTP nikdy nepřijde jako na řadu, protože zvláště u těch starších projektů ten deploy prostě nemáme, takže samozřejmě FTP je vždycky jistota, která nesklame. Tak, a pokud děláte všechno v uvozovkách dobře, tak bohužel to není to, co by zaručovalo úspěch webu. Já teda z pochopitelných důvodů nebudu jmenovat, ale je to web, který velice často jsou na něj reklamy v televizi. Je to velice známý web a když jsem měl možnost nahlédnout a stále mám možnost nahlédnout, samozřejmě musím říct, že se to netýká žádného z těchto log ještě,
ale když mám občas možnost nahlédnout, tak prostě vím, že úspěšný web může být z hlediska HTML nebo dejme tomu i toho PHP, může být prostě prasárna. Takže i když to budete všechno dělat dobře, tak to neznamená, že to automaticky bude úspěšné. Ale může nám to samozřejmě zajistit to, aby nás ta práce bavila. A to si myslím, že je velice důležitá věc, aby nás to bavilo všechno. Tak, a co pro to ještě můžeme udělat? Takže citlivější povahy musím varovat, jo, nekoukat, přijde něco teda drsnějšího. Tak, to je věc, kterou na nás teda, stále mějte zavřené oči, jo, kterou na nás ty produkťáci a tak všichni zkoušejí deadliney. Mluvím samozřejmě za sebe, ale deadline je samozřejmě dobrá věc, kterou je hned samozřejmě na začátku, jak jsem mluvil na začátku, když už probíráme ten web, co má všechno umět, tak je samozřejmě potřeba domluvit i nějaký ten termín, kdy ten web bude spuštěný. Ale bohužel trošku jsem se setkal s tím, že produktoví nebo projektoví manažeři toto slovo absolutně zneužívají. A takových strašáků už jsem viděl za poslední roky takovou spoustu, že už mě prostě jen tak něco nevyděsí. Takže jestli jsou tady mezi vámi projektáci, tak samozřejmě chce to šlapat nějak těm vývojářům na krk, to samozřejmě, to je v pořádku, ale trošku šetřit s tím slovem, protože když už vidíte takových strašáků, tak už vás jenom tak potom něco nevyleká. A když potom opravdu o něco jde, tak to nefunguje. No a opět další důležitá věc, aby nás to bavilo, je ta komunikace. A nejenom s klientem, ale i v rámci týmu. Abychom si nepřipadali, že prostě mluvíme takhle o té zdi. A odpověď prostě nepřichází. Takže, jak jsem říkal na začátku, komunikace je strašně důležitá. A nejenom mezi námi a klientem, ale i v rámci týmu. Když prostě nefunguje komunikace, tak je to velice špatné. Takže určitě mluvme na sebe a komunikujme. Prostě je to hrozně důležitá věc, aby to všechno fungovalo tak, jak má, aby nás to bavilo. Další důležitá věc je samozřejmě feedback. Abychom si nepřipadali taky na tom, jako na tom předchozím slajdu, že to, co děláme, že nemá žádnou odezvu. Člověk je ješitný samozřejmě, takže nějaký ten feedback, nejenom z důvodu té ješitnosti, ale určitě každého potěší, když mu někdo řekne, jo, děláš to dobře prostě, nebo jo, feedback je taky další z velice důležitých věcí. No, tak. A aby nás to bavilo, tak určitě tady jsou tři docela zásadní body. Nepřepínat se, v noci se pořádně vyspat a nepracovat pod tlakem. Já vím, že je to strašně těžké, abych předešel otázkám potom z publika, takže se nemusíte ptát, jestli to dodržuju, protože samozřejmě se snažím, ale ne vždycky to jde. Ale když vím to sám za sebe, že když jsem nějak pod tlakem, nebo nevyspalej, nebo špatně na tom, když to prostě není tak, jak by to mělo být, tak vím, že nepřemýšlím o tom, mě totiž moje práce hrozně baví. Mě baví, když dostanu nějaký grafický návrh a je tam něco, co je jakoby oříšek, co je těžké a musím prostě zapojit ten mozek a říkat si, sakra, jak bych to udělal. Jo, velice mě to baví, ale jenom do té doby, kdy jsem prostě vyspalej a odpočatej tak nějak. Protože v době, kdy nejsem, anebo jsem pod tlakem, anebo nejsem vyspalej, tak už mě to nebaví a nepřemýšlím, jak to udělám, aby to bylo nějaký pěkný řešení, aby to bylo fakt pěkný, ale už přemýšlím, sakra, jak to udělám, abych to měl co nejrychleji za sebou. No, a já se k tomu teda přiznávám, ale předpokládám, že takhle to má asi většina z vás. Takže určitě při té práci, nejenom při té práci okolo webu, ale při všem, je myslet prostě na tyhle tři věci, které si myslím, že opravdu velice zhorší kvalitu odvedené práce. No, a to byl poslední slide, já vám děkuji za pozornost a teď, když pokud máte tady na tomhle odkazu, si můžete když tak potom podívat na tuhle prezentaci a pokud vás něco zajímá nebo se mě chcete něco zeptat, tak já vám tady za každou otázku šáhnu do pravé kapsy a něco z ní vyndám, pokud máte dotazy a když nemáte, tak vám to stejně vyndám. Já bych
Daniel. No. Jako to je takový filozofický, jestli jako není naopak dobře, že ten bootstrap vypadá všude stejně. Tak jako ty lidi už jako víc mají čekat, jako třeba jako na mobilu taky všechno vypadá stejně. Jo. Jako by dobře. Jestli to vlastně, jestli to není dobře. Můj názor... Já bych poprosím zopakuju otázku. Jo. Takže otázka zněla, jestli není to, co jsem uváděl jako chybu toho bootstrapu, že ty weby v něm padají stejně, jestli to není prostě naopak dobře. A za sebe říkám, já si myslím, že to tak, že to je dobře. Protože málo kdy máme čas, nebo ani grafik, ani kodér nemá potom čas na to, aby navrhoval všechny prostě použité prvky toho UI. Prostě, takže já si myslím, že to je dobře, protože my se máme prostě něco hotového a máme jistotu, že když si potom klient v CMSku přidá nějaký prvek nebo něco si tam prostě přidá, že to bude vypadat dobře, bude to vypadat stejně jako na tisících a tisících dalších webů, ale bude to prostě vypadat dobře. Takže za mě to je, já to jako nevýhodu nevidím tohle, takže za mě ano. A poprvé sahám do kapsy. No. Můžu, mluvil jste o Gruntu, o Gulpu, ty fungují na nějakém principu, to běží vlastně na serveru. Jo, já jsem, pravda, na to jsem trošku zapomněl, takže Grunt a Gulp jsou vlastně napsané pro Node.js, což je prostředí, kde se používá vlastně JavaScript na serveru, ale samozřejmě to můžeme spouštět jak na serveru, pokud potřebujeme, tak musí to být samozřejmě nainstalované na serveru, ale konkrétně co jsem vlastně, co jak to používám já, tak to používám, že si to vlastně nainstaluju u sebe na systém a běží to u mě, jo. Ale samozřejmě se to dá používat i na serveru, proto to bylo samozřejmě napsané, že jo, ten Node.js. Takže je to, znám taky projekt, kde vyloženě přesto řeší, jak jsem ukazoval, ten deploy, takže i ten deploy řeší přes ten gulp teda konkrétně. Takže je to skvělá věc právě tím, že je to nejen multiplatformní, že je to prostě, můžeme použít na všech platformách, takže to můžeme použít právě jakoby i na těch serverech, kde je to velice šikovná pomůcka. Děkuji za otázku. Tak, pokud nic nemáte, já vás teda propustím, děkuji za pozornost ještě jednou a tady si berte krásné placičky.